Dravkáci. No, dál. Kameňák 3. Snowboardáci. Já jsem vlastně, když jste se na to ptal, tak mě první napadlo, že jsem si říkala, že... Zkus to všechno přečíst nějak vtipně. Jedna ruka nestačí. To ne, no. Bazén. Ne. Nebudu si dělat na Jak jsi tam přišel? Jo, dej tam horor. Jo, jak jsi tam přišel v tom tobogánu? Ale to je píčovina, bazén, dej tam něco jiného. Já jdu někam do píči, vole. Ne, pošlem nějakou komedii. Už mě monolízy. Se ty tak usmívá, máš. Ruský blues. Agenti dementi. Přestaň, on zedit. Ale umučení Krista, to je fakt dobrý. To je docela komedie. To je prdel. Došlo tam počasí. To je hovno vidím. To je zbraná chlapec. Došlo počasí. Kráčející skála. Mumie. Dolu. Metr výško. Jo. No vy jste teďka zase trošičku odbočím, jako hlásíte počasí už nějaký ten pátek, že poměrně známá tvář. Máte taky nějaký fanklub, myslím, že? Dirty Dancing 2. Nevíte? To je... Příšnej tanec 2. Já jsem první, kdo vám to říká. Dáme to A můžu vám tak říct, co? Dej to ten nubek. Hej, Sech na to. Ne, prosím tě 4. Říkal jsi 10 No. vůbec, já jsem byla tylko na 4 v letním kyně. Máte nějakou hlubší příčinu? A to bylo dobrý. To možný mailovat, rozumíte? To je to kreslený, ne? Ale vypni to kory. Sráč. Nebo ještě země. No, já to tak mám.